A nyní mi dovolte, abych představil Janu Beránkovou, která je doktorantkou architektury na Kolumbijské univerzitě v New Yorku, studovala také na École Normale Supérieure v Paříži, kde navštěvovala přednášky Aléna Badioua. Jejich záznamy potom vycházely v kulturním 14. deníku A2. Jana Beránková vystoupí s příspěvkem, který nese jméno Čí jméno je architektura? Tak slyšíme se. Tak já nezačnu poděkováním organizátorům, ale tentokrát bych ráda poděkovala všem hostům za to, že se dostavili na konferenci a za to, že mají trpělivost s našimi občasnými mírnými organizačními výpadky. Ve svém díle Alain Badiou. Ve svém díle Alain Badiou často zmiňuje jiné obory či žánry vymykající se filozofii, umění, politiku, divadlo a tak dál. Ale jeden obor v tomto výčtu chybí, a to sice architektura. Jedinou výjimkou snad může být kapitola Bod jako volba a místo v logikách světu, kde Badiou vysvětluje na příkladu města Brazília svoji teorii bodu a transcendentálního stupně. Když jsem se ho v rozhovoru zeptala na jeho názor na architekturu, Badiou jen poznamenal, že by bylo dobré, aby se architektura konečně vymanila z postmodernismu a stala se něčím jiným než jen křiklavým spodobněním kapitálu. Jenže jak toho docílit? Dnes večer se pokusím navrhnout možné řešení a sešít, neboli suture, jak říká Badiou, architekturu s několika myšlenkami zbytí a události. Mé argumenty nejsou ani tak teze, jako spíše hypotéze. Zkusím však nastínit prvky možné teorie architektury, která by byla v souladu s Badiouovým myšlením. Nejprve začnu tím, že objasním několik základních Badiouových myšlenek, postupně však má přednáška bude směřovat k architektuře, neboli vers une architecture. V kapitole bytí a události, nazvané jedno a mnohost, podmínky a priori jakékoliv možné ontologie, Badiou ukazuje, která k vyvést filozofii z její esenciální aporie, spočívající v otázce, zda to, co se nám zjevuje, je jedním anebo mnohostí. Badiou nabízí elegantní řešení. Dokazuje, že jedna neexistuje. Existují pouze mnohosti mnohostí. Či jinými slovy snad jedna i neexistuje. Je pouhým výsledkem počtu jednoho. Neboli compte pour un ve francouzštině. Výsledkem početního úkonu. Režimem veškeré prezentace je tedy mnohost. Jedna je naopak pouhým početním výsledkem vztahujícím se k této prezentaci. Počet jednoho se může zjevit v jakékoliv situaci. Z tohoto pohledu se tak struktura jeví jako to, co spravuje tento počet jednoho. Dle Badiou struktura je to, cituji, co předepisuje dané prezentované mnohosti režim počtu jednoho. Konec citace. Tato struktura nikdy nepředchází. Není na počátku, je naopak čímsi přidaným a posteriori výsledkem počtu jednoho. Vysvětlím to teď jednoduššími slovy. Například matematické vědění lze považovat za příklad takové struktury. Dle Badiou je matematika diskurzem, který je možný proslovit obytí. Samotné číslo se zjevuje alespoň dle definice, kterou Badiou zmiňuje v číslech a čísle, jako forma bytí, jako řez nekonečnými mnohostmi. Matematika je tedy, dle Badiouova myšlení, diskursivní struktura, skrze níž se číslo děje prezentované mnohosti. To samozřejmě neznamená, že by se bytí sestávalo z matematiky, jako tomu věřili Pythagorejci nebo jiní filozofové. Matematika je strukturou, lešením, postaveným a posteriori nad mnohostmi. Matematika je sítí,
do níž je možné lapit toho podivného motýla, poletujícího mezi jsoucnem a bytím, tedy číslo. Badiou rozlišuje dva typy mnohostí. Mnohosti konzistentní a mnohosti nekonzistentní. Konzistentní mnohosti se vztahují ke struktuře, kterou jsem popsala. Jsou to uzavřené a ukončené množiny, spočítané jako jedny. Nekonzistentní mnohosti jsou nekonečné, otevřené a vymykají se počtu jednoho. Ontologie se tak jeví jako struktura, která se snaží popsat a zachytit nekonzistentní mnohosti, a tudíž je dle Badiou logicky velmi blízká matematice, konkrétně teorii množin. Pokud se však nekonzistentní mnohost vymyká počtu jednoho, jak by ji mohla ontologie zachytit? Nekonzistentní mnohosti jsou ustavičným přebytkem. Ve francouzštině používáme slovo exy, které v češtině lze jen velmi těžko přeložit jako ex. Nelze přeložit úplně jako exces, takže používám výraz přebytek. Tedy nekonzistentní mnohosti jsou přebytkem jakéhokoliv myšlení, jelikož veškeré myšlení je založeno na předpokladu struktury, na předpokladu počtu jednoho. Z hlediska myšlení se tedy nekonzistentní mnohost jeví jako nepolapitelný horizont, jako prázdnota. Nekonzistentní mnohost se vymyká myšlení i jazyku. Nemůže být totalizována ani definována, jelikož jakákoliv definice by ji uzavřela, spočítala ji jako jednu. Aby tedy mluvila o něčem spíše než o ničem, ontologická struktura tak potřebuje axiom, musí se odečíst z prázdnoty. Prázdnota je bytím o sobě samým skládajícím se z nekonzistentních mnohostí. Prázdnota, která je označením těchto nekonzistentních mnohostí, je zároveň tím, co v každé prezentaci není možné reprezentovat. Avšak jméno prázdnoty, tedy nula, je vlastním jménem poukazujícím k sobě samému. Již tato nula již reprezentována být může. Proto se myšlení odečítá zejména prázdnoty z tohoto podivného nulového signifikátu. Přitom však myšlení jaksi krájí nekonzistentní mnohost, zmocňuje se její části. Myšlení a jazyk rozlišují, vytvářejí schizma v tom, co je. Přesto zde však vždy zbývá nekonzistentní mnohost, která tvoří přebytek, tento exy dané struktury nebo diskurzu. Avšak slíbila jsem, že dnes budu mluvit o architektuře, či snad přesněji řečeno o možnosti sešít Badiouovo myšlení s architekturou. Je tedy na čase, abych uskutečnila první mezioborové salto. Myslím ostatně, že toto rozlišení mezi konzistentní a nekonzistentní mnohostí nám může pomoci odpovědět na divně česky formulovanou otázku, čím jménem je architektura, která je jakousi reformulací jenom Badiouovy otázky, ale opět do češtiny se poměrně těžko překládá. A nebo tato otázka se rovněž ptá potom, co značí slovo architektura, či ještě jednou, co architektura počítá jako jedno. Tyto otázky se ostatně ptají po tom, co je v architektuře konzistentní a co je nekonzistentní. Ptají se po hranici mezi tím, co nazýváme architekturou, a mezi tím, co tvoří její přebytek. Toto tázání se objevuje například v debatách kolem takzvané architektury formální a architektury neformální. Architektura formální označuje architekturu s velkým A, architekturu dobře zapsanou do kadastrálního plánu, která má své tvůrce, svou historii, která je předmětem vyučování na fakultách architektury. Neformální architektura je naopak tím, co je konstrukcí, ale co z hlediska architektonického vědění neexistuje, co vzniká často bez jakéhokoliv legálního statusu a co jaksi zahrnuje vše, co zbývá, tedy například slumy, výtvory kutilů, kteří se stavěli boudy, bodky a chalupy na československém venkově za socialismu, ploty či jinou lidskou tvorbu, která leckdy jakoby vypadla z českého pořadu Receptář. Tento protiklad
architektury formální a neformální označuje vztah mezi mnohostí konzistentní a mnohostí nekonzistentní. Architektura s velkým A je konzistentní mnohost. Je to množina, která má obrovský, ale přesto ukončený počet prvků, která je spočítaná jako jedna, může být uzavřena ve slovníku nebo v databázi. Architektura neformální je to, co inexistuje z hlediska architektury s velkým A. Neformální architektura je součástí situace jako takové, tvoří její přebytek. Přitom tento vztah mezi architekturou formální a neformální se může v průběhu času měnit. Hranice mezi formálním a neformálním není jednou provždy daná. Tak například v 60. letech architektura do sebe pojmula značné množství vernakulárních či lidových konstrukcí, které dříve spadaly do sféry neformálního. Ostatně historie architektury zná mnoho debat, které byly podníceny publikacemi a výstavami, jako byla například Architektura bez architektů Bernarda Rudovského. Kromě toho někteří architekti, kteří se vrátili z francouzských, anglických či jiných kolonií, začali v určitou dobu formalizovat prvky vernakulárních, neboli v českém překladu opět lidových, i když slovo lidové se úplně nekryje s vernakulárním, a tedy začali formalizovat určité prvky těchto vernakulárních architektur. Tyto vernakulární architektury přitom předtím byly sotva považovány za architekturu. Tvořili spíše něco tvořili přitom spíše jakousi kuriozitu etnografova kabinetu. Mezi tyto architekty patří například lidé, samozřejmě mohla bych jich zmínit i další, ale namátkou uvedu například Jane Drew, Maxwella Frye, anebo trio Candilise, Josika a Woodse. Toto zahrnutí, tuto inkluzi, by ostatně bylo možné chápat jako událostní sekvenci v architektonickém vědění, tedy jako chvíli, kdy přebytek vpadnul do architektonického vědění a způsobil jeho nové uspořádání. V tomto smyslu si tedy myslím, že je možné hovořit o architektonických sekvencích, o chvílích, kdy do sebe architektura zahrne nové prvky, kdy počítá jako jedno to, co dříve spadalo pouze do sféry přebytku. Avšak já zde zmiňuji příklad architektury formální a neformální, jen abych vám ukázala, jak funguje vztah mezi mnohostí konzistentní a nekonzistentní. Rozhodně tím nechci říci, že by dialektika mezi formálním a neformálním vyčerpávala celý vztah mezi slovem architektura, tedy mezi architekturou jakožto oborem a jejím přebytkem. Protože ve skutečnosti tím, co přesahuje architekturu, je život sám. Přebytkem je vše, co se děje mezi jejími zdmi nebo v jejím rámci. Jsme to my, obyvatelé domů, život na veřejném náměstí, náš způsob přivlastňování si architektury, když pověsíme truhlík s květinami na okno. Zmíním teď ještě jeden příklad. Tentokrát příklad, který vám snad bude o něco zeměpisně bližší. Jedná se o Zlín, město, které určitě velmi dobře znáte, Company Town rodiny výrobců obuvi Baťa. Pokud se podíváme na plán tohoto města, nebo na urbanistický plán toho města, vidíme téměř dokonalý příklad architektonického vědění, které třídí a rozeznává. Plán velmi čistě odděluje továrny od dělnického bydlení, od internátů, od obchodního a městského centra, dělí je do samostatných zón. Takový plán bychom mohli velmi snadno číst pomocí Michela Foucaulta. A to, když zmiňuji Foucaulta, mám na mysli především Foucaulta, který píše o disciplinárních technikách, který píše o panoptikonu, spíše než Foucaulta v jakémsi krátkém rozhovoru s Paulem Rabinovem zmiňuje, že svoboda vždy přesahuje architektonickou strukturu. Pomocí Foucaulta bychom tedy mohli popsat lékařskou kontrolu a disciplinární techniky podniku Baťa, který v té době, který mezi druhými světovými válkami ostatně městu vládnul.
Mohli bychom interpretovat mrakodrap, nejvyšší budovu města s legračním výtahem, v níž byla umístěna šéfova kancelář, aby šéf mohl kontrolovat své město a zaměstnance téměř neustále, jako model, který je blízký panoptikonu. Avšak, když se nad tím zamyslíme, zjistíme, že této interpretaci by cosi chybělo. Protože dnes se město Zlín neskládá jen z architektury s velkým A, ale i z jejího přebytku. Když se projdeme po městě, náš pohled se zastaví nejen na architektonických památkách, ale vidíme zde rovněž kůlny, chatrče, výplody kutilů, které ostatně podle některých narušují čistotu architektonické formy. Uveďme zde ale ještě jeden důležitý protiklad, který zmiňuje Badiouova ontologie. A to sice protiklad mezi situací a stavem dané situace. Ostatně, nyní, když používám slovo stát, je stav, je třeba mít na mysli, že ve francouzštině je toto vyjádřeno slovem état, což je v češtině jak stav, tak zároveň stát. Takže budu říkat vždy stav, stát, ale v podstatě se jedná o francouzské slovo état. Ostatně každá situace zahrnuje nekonzistentno, druh prázdna neboli chaos, který je ruší jedno. Avšak je-li součástí situace chaos či prázdnota, jak můžeme vysvětlit relativní stabilitu situace? Situace je stabilní, protože počet jednoho je jaksi zdvojen. Není zde jen situace, ale také stav, stát dané situace. Zatímco situace sama je prezentací mnohostí, stav, stát dané situace je situací spočítanou jako jedna. Tímto počtem vylučujeme prázdnotu ze situace. Situace je prezentací mnohostí, zatímco stav, stát, situace je jejich reprezentací. V bytí a události Badiou rozvíjí tuto dialektiku a přidává k ní ještě rozlišení mezi příslušností, neboli ve francouzštině appartenance, a zahrnutím, ve francouzštině inclusion, které má svůj původ v teorii množin. Příslušnost se dle Badiou týká dané situace a prezentace. Příslušnost znamená, cituji, být prezentován danou situací, neboli, znovu cituji, být jedním z prvků, která tato situace strukturuje. Zahrnutí se naopak týká stavu státu dané situace, tedy reprezentace. Být, jinými slovy, být zahrnut do dané situace znamená být spočítán stavem, státem této situace. Konec citace. Avšak proč Badiou trvá na těchto odlišeních, na těchto protikladech? Jejich cílem je ukázat, že struktura dané situace není nikdy úplně shodná se svou metastrukturou, že mezi situací a stavem dané situace se vždy nachází prázdnota. Právě díky tomuto odlišení může Badiou později mluvit o události, o pravdě a o subjektu, který se utváří vtělením pravdy v procesu věrnosti dané události. Událost sama pak bude chvíli, v níž to, co bylo pouze přítomným nebo prezentním, présent ve francouzštině, je náhle zahrnuto do reprezentace. Je chvíli, v níž stav stát dané situace je přeuspořádán, protože do něj vpadne přebytek přítomný v této situaci. Avšak vraťme se nyní ke Zlínu. Máme zde na jednu stranu stav stát dané situace, tedy architektonické formy, které jsou spočítané a zapsané jako architektonické památky. Avšak také vidíme, že stav stát této situace nijak nevyčerpává bohatství situace počáteční, která zahrnuje všechny ty kůlny, ploty a lidi, kteří se stavem státem situace nemají nic společného. Zlín je ostatně o to pozoruhodnější, že pokud se podíváme na rozvoj tohoto města v době vlády Baťovské dynastie, pozorujeme zde silnou normalizační tendenci, tedy jakousi snahu zrušit rozdíl mezi situací a stavem státem dané situace. Proto se například Baťův podnik snaží vyloučit prázdnotu, přebytek. A tímto přebytkem jsou v Baťově příkladě například komunisté, odbory či jiné levicové organizace, které jsou ve městě zakázány. Nalezneme zde tak snahu vyložit situaci samou, jako by šlo jen o stát stav.
snahu vyloučit prázdnotu a dokázat, že jedna existuje. A jedním je v tomto případě velký šéf Jan Baťa. Jaký vztah ale zaujímá událost k architektuře? Jak již jsem zmínila, událost je chvílí, kdy architektonické vědění uskutečňuje nový řez mezi mnohostmi konzistentními a mnohostmi nekonzistentními, kdy toto vědění do sebe započítává nové prvky, které dříve byly pouhým přebytkem. Toto nové uspořádání konzistentních a nekonzistentních mnohostí můžeme například spatřit v proměnách našeho užívání dané architektury. Tak například zde vidíme, že po roce 1989 budovy továren Baťa, pak socialistického svitu, chátrají, že se pozvolna mění v ruiny. Někteří tyto budovy považují za nekonzistentní mnohost, za zbytečný přebytek a myslí si, že tyto budovy totiž mohou být zbourány a nahrazeny novou konstrukcí. Jiní naopak zachovávají původní počet, snaží se tyto budovy spočítat jako jedny, zahrnout je do stavu státu dané situace a stále je považovat za architekturu. Proto tito lidé ostatně prohlašují tyto budovy za památky, za architektonické formy, které je třeba zachovat. Avšak opravdovou prací architekta není ani tak zmrazit tyto budovy jako mrtvé architektonické dědictví. Náplní jeho práce je spíše uskutečnit nový počet jednoho, do nějž architekt zahrne tyto budovy zrovna tak jako novou část nekonzistentní mnohosti, přebytku. Jednoduše řečeno architektonickými slovy, architekt dodá těmto budovám novou funkci. Ostatně právě na základě tohoto příkladu bych vám dnes ráda nabídla mou odpověď na otázku, čím jménem je architektura. Řeknu tedy, že architektura je jménem architektonické sekvence. Je jménem události, o níž vždy mluvíme v minulém čase, když řekneme, že zde byla architektura. Architektonická sekvence je chvílí, v níž architektura do sebe započítává to, co z ní bylo dříve vyloučeno, kdy zahrnuje část přebytku. Vezměme si například takový dělnický slam. Představme si, že by architekt ve slamu vybudoval velkou knihovnu anebo by sem zavedl potřebnou infrastrukturu. Vyloučená čtvrť, slam, by tak byla zahrnuta do stavu státu dané situace. Architektonická sekvence je tak chvílí, kdy architektura uskutečňuje svůj rovnostářský potenciál. Právě proto mluvím o architektonické sekvenci spíše nežli o architektonické formě. A když používáme tento termín architektonická sekvence, můžeme lépe ukázat, jakým způsobem architektura souvisí s rovností, se spravedlností anebo s pravdivostními procedurami. Uvedu teď však ještě jeden příklad. Po roce 1989 mnozí očekávali, že paneláky, tyto prefabrikované krychlovité konstrukce, budou chátrat a promění se v geta. Ostatně panelák je ošklivý, nemá žádnou formu. Avšak navzdory tomu, že dozajista existují určitá geta v panelácích, osud většiny paneláků neodpovídá těmto pesimistickým předpovědím. Proč? Proč ostatně lidé chtějí stále bydlet v těchto králích kárnách, jejichž forma je tak chudá? Myslím, že jednou z možných odpovědí na tuto otázku je fakt, že pro mnohé obyvatele paneláků paneláky pouze prodlužují architektonickou sekvenci, která se konala ve chvíli, kdy dříve vyloučené společenské třídy získaly náhle svůj vlastní byt s hygienickým zařízením a s teplou vodou. Tím nechci říci, že bych zde oslavovala paneláky, tento architektonický model, který se často blíží spíše určitému rigidnímu strukturalismu, zejména je-li celá konstrukce nosná. Snažím se vám pouze ukázat, do jaké míry může architektonická sekvence přesahovat architektonickou formu anebo dokonce jít v jejím protisměru. Ostatně, co je to architektonická forma? A o čem mluví kritikové architektury, když si stěžují na formalismus? Zdá se mi, že
forma pravděpodobně souvisí s předpokladem, že jedna existuje. Forma je struktura, která tvoří jedno, která ustavuje soudržnost mezi částmi a celkem. Ostatně značná část architektury od 90. let, jinými slovy architektura od nástupu postmodernismu, se mi zdá příliš zaneprázdněná otázkou formy. Tato architektura zdůrazňuje formu do té míry, že forma se zdá téměř nezávislá na sociálních souvislostech, na otázce spravedlnosti, na rozporu mezi zahrnutím a vyloučením. Architektura se tak stává pouhým obalem v době nadbytku obrazu, stává se architektonickým designem. Jenže pokud omezíme architekturu na pouhou otázku formy, architektura sama začne trpět konečností, protože forma je vždy čímsi ukončeným. Ostatně právě domy, které mívají vždy tu nejextravagantnější formu, špatně stárnou. Proč? Protože když jejich užití zmizí, jejich forma obsahuje cosi ukončeného, co se architektům špatně zahrnuje do nové architektonické sekvence. Myslím, že v mnohých případech tento formalismus souvisí s nedorozuměním týkajícím se vztahu mezi architektonickou strukturou a událostí. Podívejme se například na tento slavný pražský dům. Tančící dům Vlada Miluniče a Franka Gehryho. Ostatně zvláštní je, že tanec je událostí. Avšak zde tančí samotný dům. Sama struktura je tedy jakýmsi způsobem destrukturována. Ostatně, promiňte mi jednu provokativní otázku. Kdo tančí v tančícím domě? Přesně řečeno, nikdo, protože dům tančí za nás. Událost tance je tak zahrnuta ve struktuře samotné, rozptyluje neboli disemin tuto strukturu. Tato událost požírá strukturu zevnitř a tvoří z ní určitou aporii. Ostatně, pokud se podíváme na tento dům, nevíme, zda je konzistentní nebo nekonzistentní. A právě toto podivné kolísání mezi konzistencí a nekonzistencí znovu nastoluje totalitu architektonické formy, za níž stojí postava architekta jakožto určitého romantického tvůrčího génia. Architektura tohoto typu často oplývá jakousi formální bujností. Je plná švů, spojů, potrubí či lan, které zde tvoří téměř fetišistické formy modernity. Avšak já si myslím, že to, co je důležité, není ani tak šev nebo spoj, jakožto předmět, ale to, co spojujeme, to, co sešíváme. A když mluvím o architektonické sekvenci, mluvím o švu architektury s událostí, s přebytkem, s mnohostí. Tak například, pokud postavíme ptačí budku, architektonická sekvence se uskuteční ve chvíli, kdy se v budce zabydlí ptáci. Zdůrazněním pojmu architektonické sekvence však nechci říct, že bychom měli zanedbávat architektonickou formu a rozpouštět architekturu v životě, v mnohostech, v rizomech. Nikoliv, architektonická sekvence zahrnuje architektonickou formu, avšak sešívá ji s jinými mnohostmi, jako je například užívání této architektonické formy jejími obyvateli. Architektonická sekvence se děje, když architektura slouží, když funguje. V této sekvenci se architektura odečítá z prázdnoty a pojmem prázdnoty zde označujeme nekonzistentní mnohosti. Architektura zachovává axiomatickou hranici mezi architektonickou strukturou a událostí, místo aby směřovala spíše k jejich vzájemnému a politickému rozptýlení. Dovolte mi tedy, abych uzavřela tuto přednášku posledním příkladem. Možná víte, že kritik architektury a jeden ze zakladatelů československého avantgardního hnutí, Karel Taige, byl zejména od konce 20. let zarytým kritikem architektonického formalismu. Ve svém textu L'architecture moderne en Czechoslovakie z roku 1947 Taige říká, že formalismus se nachází tam, kde, cituji, primát formy převládá nezávisle na funkci, konec citace, neboli tam, kde forma nezávisí na funkci anebo na konkrétním účelu. Badiouovými a mými slovy řečeno, tam, kde se forma vymyká přebytku.
Tajge samozřejmě nepoužívá termíny jako struktura a přebytek, anebo situace a stav, stát, situace, ale raději klasické modernistické termíny, jako jsou forma a funkce. A jeho kritika se ostatně z mého pohledu zdá až příliš zakořeněna v jakémsi vitalistickém elánu. Přesto však jeho myšlení obsahuje některé prvky, které předznamenávají myšlenku architektonické sekvence. Ostatně od chvíle, kdy se Tajge věnuje vědecké koncepci architektonického konstruktivismu, a vědou byl v tomto případě pro Tajgeho sám marxismus, Tajge si stěžuje na to, že konstruktivistická architektura se stává formou nezávislou na svém sociálním obsahu. Například si tak stěžuje na kolonii Baba, která byla sice vytvořena avantgardními architekty, ale zároveň se jednalo spíše o vily pro bohaté, nežli o kolektivní dům pro dělnickou třídu. Tajge se tak zajímá o architekturu spíše ve smyslu sekvence, nežli ve smyslu čisté formy. Architektura sekvence je pro něj architektura jako sociální kondenzátor, jako sekvence, která nás vede v té době vysněné komunistické budoucnosti. Proto ostatně v čísle 5, reví 9 sil z roku 1928, Tajge prohlašuje v článku Mezinárodní soudobá architektura, že, cituji, svoboda začíná tam, ne, svoboda začíná ve chvíli, kdy opustíme dům, konec citace. Jedním z hesel Tajgeho se zdá být i myšlenka, že nežijeme, abychom bydleli, ale že bydlíme, abychom žili. Tajge tak má sklon, zrovna tak jako pravděpodobně i další avantgardní architekti, považovat architekturu za událostní sekvenci. Snad právě i proto mnozí avantgardní architekti omezují architektonickou formu tím, že ji zbavují ornamentu, že z ní dělají prázdný, téměř japonský dům bez nábytku. Věří, že právě tímto způsobem bude možné uvolnit prostor pro přebytek, jimž je život sám. Mimo jiné, sám Tajge v těchto pokusech zachází často až příliš daleko. Když píše předmluvu pro knihu Ladislava Žáka Obytná krajina, Tajge se utápí v přebytku v životě. Avšak dialektika, o níž zde mluvím, je již přítomna v jeho díle. Mezi dvěma světovými válkami tak můžeme říci, že se v Československu konala architektonická sekvence. Pokud tedy budeme myslet architekturu jakožto jméno události a posteriori, jakožto architektonickou sekvenci, můžeme ji znovu sladit s otázkami spravedlnosti a pravdy. Protože architektonická sekvence, to je konec konců svržení vládce architektura, svržení romantické figury architekta jakožto tvůrčího génia. Myslet architektonické sekvence, to znamená také učinit z architekta mnohem skromnější postavu, někoho, kdo sám sebe smazává v této sekvenci, kdo pouze vytváří nástroj, který jeho uživatelé, obyvatelé mohou použít dle vlastních přání. A teprve v tuto chvíli snad budeme moci říci, zde byla architektura. Děkuji.